Takže ahoj ahoj, tady je Apollo a jdu vám ukázat, jak hraju, nebo jak se snažím hrát Counter-Strike 1.6. Tak hraju na serveru Kotelna, nebo co to je? CSko, prostě nevím, je to český server a lidi chcou ukázat, jak likvidují Apollo. Tak, polož tu bombu. Polož tu bombu. Tu. Tak. Moje střelecké umění je asi na úrovni 5letého děcka. Takže se mě jakože nesmějte, jo? Tak. A doufám si, že se vám líbilo moje minulé videjko z Mountain Blade Warband. Ještě jsem tam neviděl žádný koment, že mám natočit další, tak až tam nějaký bude, tak se o to pokusím. Zatím jsem tam měl 6 lajků, takže doufám, že se to videjko líbilo. Killing, zabo. On ho nezabil. Ježišmarja, on ho nezabil. Tak nic, tak co neudělal on, uděláme my v tajtom kole, tak. Koupíme si granát, oslepující granát. Říkám, moje střelecké umění je na úrovni 5letého dítěte. Jo? O, viděli jsi to? Dalšího. Apollo jde ničit. On mi zebral. Ne, 51 HP. Já chci žít. Já se chci dožít konce, prosím. Vypadá to, že Apollo asi umře. Tady byl... Ne! Apollo, neumírej! Apollo, prosím tě, neumírej! Takže... RS, neboli Reset Score, jak bych řekl já, moje nejoblíbenější tlačítka. Tak... Tak. Killing. Tak dáme auto. Dobře, pokusím se ti to poslat na Steam, nebo co to je. Nevím, jestli to půjde, protože já jdu ničit. Apollo jde ničit. Zapte je! Takhle hraje Apollo, jo? Nikoho nevidí, ale přesto ničí. Vypadni! Co mě sekeš? Nesekej mě. Ne, prostě proč já? Proč? Bože, ty to vidíš. Dobře, tak jsem se uklidnil, jdem to zkusit od znova. Ale jako jestli chcete, tak si můžem zkusit proti botům na easy. Bez zbraní, to by mě šlo jako, jo. Tak. No, dobře. Apollo. Jestli se na to bude dívat někdo, kdo mě zastřelil, tak ať se na to ani nedívá. Nebo ho pošlu do... Pí! Jo? Tak. Oslepíme. Zabijeme granátem. Tady je zabijem. Tady mě se střelí. O. Ne, utěk. Viděli jste to? Já jsem přežil. Já žiju. Apollo. Ještě neumřeš. Tady na tebe někdo čeká. Jo. Já jsem dal kill. Mám killa. Jo, skóre, lidi, skóre 2-0. 2-0, já si musím zatleskat normálně. Tak.
Dáme ještě jedno kolo. Jo. Vyzkoušíme, ano, pojďte dámy a pánové. OK, automaticky vezmeme si tady toho pána na holení. A dáme autoboj. A dívejte, jak je teďka zabiju všechny. Tak. Jo, mám kill. Ale zebral jsem jim dost celkem, 147 damage jsem jim dal. Tak, za 3 sekundy reset score, ano. Tak a teďka se budeme držet stranou, necháme, aby postřelili to, policajti, aby jim udělali malinký životy, Apollo si pak půjde, zabije je. Uaaaa. Oh, ten mě chce. Oh, zkamač. Oh. Aspoň jednoho jsem si chtěl zabít. Jo, tady je. Pif. Viděli jste to? Mám kill. Takže, ne, nemluv, nepíš prostě. Nebo uvidíš, Apollo tě zakýlí. Dostaneš killa. Nějak takhle asi headshot. Tak já si myslím, že by to stačilo, že můžete sami říct, že Counter-Strike není pro mě. Tak jestli se vám to líbilo, tak mě dejte like. Při lepším tom mi dejte odběr a hlavně, a když tak, koment, protože určitě si ho přečtu. Zatím ahoj!